Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-139 se věnuje redoxním dějům a chemickým rovnicím. Jedná se o první část. Nejprve se podívejme na teoretický rozbor redoxních dějů. Redoxní neboli také oxidačně redukční děj je takový děj, při kterém si zúčastněné látky mezi sebou vyměňují elektrony. Je to podobné jako při protolitickém ději si zúčastněné látky vyměňovaly vodíkový kation. V tomto případě však některé částice elektrony poskytují, jiné částice zase elektrony přijímají. Vzniká však rovnováha mezi počtem odevzdaných elektronů a počtem přijatých elektronů. Na obrázku vidíte podstatu oxidace. V levé části máme neutrální fosfor, tedy prvek, ve kterém je vyrovnán náboj protonů a elektronů. V jádře, které je vzhledem k oxidaci nedotknutelné, máme 15 protonů a v obalu je 15 elektronů. Protože náboj protonů i elektronů je až na znaménko stejný, tak celkový atom musí být neutrální. Pokud však odebereme z elektronového obalu při chemické reakci 3 elektrony, tak najednou je v obalu 12 elektronů, ale v jádře pořád zůstává 15 protonů. Proto je celkový náboj takové částice 3+, nadbývají 3 protony, a buď se může jednat o jont, kdy zapisujeme 3 plus arabskou číslicí, a nebo jde o částici, která je součástí sloučeniny, a potom zapisujeme římskou číslicí a jedná se o oxidační číslo. Shrňme si to. Oxidace je děj, při kterém dochází k zvyšování oxidačního čísla, a to proto, že z elektronového obalu odchází elektrony. Látka, která způsobí takovouto oxidaci, se nazývá oxidační činidlo a tato látka musí být schopna přijmout elektrony odebrané z elektronového obalu a tím pádem, když je přijme, tak se sama ta látka musí redukovat. Na druhé straně máme ukázku redukce. Redukce je znázorněna opět na fosforu. V levé části máme neutrální fosfor, 15 protonů, 15 elektronů, vzájemně vyváženo, tedy celkový náboj je nulový. Pokud však do elektronového obalu vložíme 3 elektrony navíc, tak najednou je v obalu 18 elektronů a v jádře 15 protonů, tedy nadbývají 3 elektrony, a proto celkový náboj, který má taková částice, musí být 3-. Zhrnutí. Redukce je tedy děj, při kterém vstupují do elektronového obalu elektrony, snižuje se tak oxidační číslo, protože je vyšší počet elektronů, to znamená, musí docházet ke snižování kladného čísla a následně může růst záporné číslo, což je pořád snižování k nižším hodnotám. Látka, která způsobí redukci, se nazývá redukční činidlo, to znamená, že sama musí dokázat odevzdávat své elektrony do obalu jiné částice, a tím pádem, když odevzdává elektrony, tak redukční činidlo se samo musí oxidovat. Zde ještě propojení oxidace a redukce do redoxního děje. Máme zde ukázku elektronů, které jsou v hliníku a fosforu. Hliník má 13 protonů a 13 elektronů, tedy na počátku je
vyvážen, náboj je nulový. Fosfor má na začátku 15 protonů, 15 elektronů, tedy opět vyvážen, neutrální. Po chemické reakci dojde k tomu, že hliník odevzdá 3 své elektrony fosforu. To znamená, že v hliníku je pouze 10 elektronů a 13 protonů, proto má oxidační číslo 3+, 3 nadbytečné protony. Zatímco fosfor má 3 elektrony navíc, 18 elektronů dohromady, 15 protonů v jádře, a proto je jeho oxidační číslo 3-. Nyní již nic nebrání, abychom se podívali na konkrétní redoxní děje, a v této první části se budeme věnovat jednodušším chemickým rovnicím. První rovnice. Jodovodík reaguje s kyselinou sírovou za vzniku jodu, sulfanu a vody. Nejprve si zaznačíme oxidační čísla jednotlivých vstupujících a vystupujících látek. Jod minus 1, vodík 1 plus, vodík 1, kyslík 2 minus, 2x4 je 8 minus 2, síra 6 plus. Jod je neutrální, 0, síra 2 minus, vodík 1, kyslík 2 minus, vodík 1. Podíváme se, které prvky prochází redoxním dějem. Jod z oxidačního stupně minus 1 na 0, první redoxní děj, a síra z oxidačního stupně 6 na minus 2, druhý redoxní děj. Zapíšeme si tedy, k jakým výměnám elektronů v průběhu redoxního děje dochází. Minus 1 na 0 je zvyšování oxidačního čísla, tedy oxidace. 6 na minus 2 je snižování oxidačního čísla, redukce. Aby se z minus 1 stala 0, musel být odevzdán jeden elektron. Aby se z 6 stala minus 2, musely být přijaty elektrony v počtu 8. Víme, že musí nastat rovnováha, tedy počet odevzdaných a přijatých elektronů musí být stejný. Proto celou první rovnici vynásobíme 8, protože víme, že jod dohromady odevzdal 8 elektronů, síra přijala 8 elektronů, tedy jde o rovnováhu a vyvážený redoxní děj. Hodnoty, které jsme si zapsali u rovnic, musíme převést i do hlavní rovnice. Tedy jod v oxidačním stupni minus 1 je 8x, tedy i v rovnici 8x. Neutrální jod je také 8x, ale víme, že už je v rovnici I2, tedy 2x4 je dohromady 8. A ostatní částice, síra v 6 a minus 2 je 1. Jedničky ale v rovnici psát nemusíme. Podíváme se teď na prvky, které neprocházely oxidačně redukčními změnami, a to je vodík. Vodíku máme na levé straně dohromady 10 a na pravé straně tedy nutně jich musí být také 10. Máme zde prozatím jen 4, což vyřešíme tak, že vodu vynásobíme s stoichiometrickým koeficientem 4, a teď máme i na pravé straně dohromady 10 vodíků. Kyslíky vlevo 4 kyslíky, vpravo 4, tedy dorovnání nám sedí. Nyní máme další rovnici a konkrétně se jedná o reakci chloridu bismutitého a chloridu cínatého, a výsledkem reakce je čistý bismut a chlorid cíničitý. Zapíšeme oxidační čísla jednotlivých látek, jak výchozích, tak produktů. Chlor minus 1, bismut 3+, je to chlorid bismutitý, chlor opět minus 1 a cínatý 2+, neutrální bismut, chlor minus 1 a cíničitý 4+. Oxidačně redukčně se mění bismut, a to z trojky na nulu, a cín z dvojky na čtyřku. Nyní je třeba se podívat na jednotlivé přehazování elektronů, to znamená, která částice poskytuje, která přijímá a v jakém počtu.
Zapíšeme si tedy jednotlivé prvky, které se oxidačně redukčně mění. U bismutu je patrné, že musel v oxidačním stupni 3 přijmout 3 elektrony, aby se z něj stal neutrální bismut. A cín zase musel odevzdat 2 elektrony, aby z dvojky přešel na 4. Vidíme, že nám nesedí dorovnání elektronů, protože kolik elektronů se přijme, tolik elektronů se musí odevzdat. Proto první rovnici vynásobíme 2, tak získáváme plus 6 elektronů a druhou rovnici násobíme 3 a získáme minus 6 elektronů. Plus 6 a minus 6 dává dohromady nulu a to znamená, že redoxní děj je vyvážený a počty elektronů, které odcházejí, jsou i zároveň přijaty. Nyní můžeme všechny hodnoty, které jsme v rovnici vytvořili, přepsat do chemické rovnice. Vidíme, že bismut v trojce je 2x, bismut neutrální je taky 2x, cín ve dvojce je 3x a cín ve čtyřce je také 3x. Nyní se ještě musíme podívat na prvky, které neprošly oxidačně redukčním dějem, a to je chlor. Na levé straně rovnice máme v prvním sloučenině 6 chlorů a v druhé sloučenině opět 3x 2, 6 chlorů. A v produktech máme 3x 4, 12 chlorů. Tedy vidíme, že i prvky, které neprocházely oxidačně redukčním dějem, jsou vzájemně vyrovnány. Třetí rovnice. Chlorid rtuťnatý reaguje s chloridem cínatým a poskytuje chlorid rtuťný a chlorid cíničitý. Začátek je věnován oxidačním číslům. Chlor minus jednička, rtuťnatý dvojka, opět minus jednička u chloru cínatý dvojka. Zde je ale chlorid rtuťný, tedy oxidační číslo rtutí 1 a cíničitý u cínu 4. Redoxním dějem prochází rtuť, změna z dvojky na jedničku, a také cín, změna z dvojky na 4. Prvky, které se redoxně mění, si vypíšeme, včetně oxidačních čísel, abychom zjistili, k jakým přesunům elektronů v průběhu chemické reakce dochází. Rtuť snižuje oxidační číslo, tedy se redukuje, cín zvyšuje, takže se oxiduje. V případě rtuti musela být změněna situace tak, že byl přijat jeden elektron. U cínu musely být 2 elektrony odevzdány. Abychom vyrovnali počty elektronů, musíme první rovnici vynásobit 2, protože jen tak jsme schopni říci, že 2 elektrony, které byly přijaty rtutí, byly poskytnuty cínem, který své 2 elektrony odevzdal. Převedeme stechiometrické koeficienty do rovnic, rtuť ve dvojce musí být 2x a rtuť v jedničce už je 2x, tedy není třeba nic násobit. Cín ve dvojce i čtverce je 1, jedničky většinou nezapisujeme, ale zde jenom naznačujeme právě, že není třeba dopisovat. Podíváme se ještě na chlor, který neprocházel redoxní změnou. V levé části rovnice máme 4 plus 2 chlory, tedy dohromady 6 chlorů. A v pravé části rovnice máme 2 plus 4 chlory, tedy vidíme, že i atomy chloru jsou v levé a pravé části rovnice vyrovnány, to znamená rovnice je bez problémů a je to výsledek. Další rovnice je reakce chloridu železitého se sulfanem, kdy vzniká čistá síra, chlorid železnatý a chlorovodík. Oxidační čísla jako nezbytná první část zápisu chemické reakce chlor minus 1, železo 3+,
síra minus 2, v sulfanu vodík 1, chlor opět minus 1, železo je tentokrát 2+, síra neutrální, chlor minus 1, vodík 1. Redoxně se zde mění železo, a to z trojky na dvojku, a síra z minus 2 na neutrální nulu. Vypíšeme si jednotlivé prvky, které se redoxně mění, a to proto, abychom jednak viděli, který prvek se oxiduje, který redukuje, ale také, abychom si zapsali vzájemné výměny elektronů a tyto výměny elektronů dorovnali. Protože železo snižuje svůj oxidační stupeň, můžeme říci, že železo se redukuje, zatímco síra svůj oxidační stupeň zvyšuje, takže se oxiduje. Železo tak nutně přijalo jeden elektron, zatímco síra odevzdala dva elektrony. Dorovnáme počty elektronů, které se vydávají a přijímají, a to tak, že horní rovnici vynásobíme dvěma. Nyní můžeme jednotlivé násobky převést do hlavní rovnice. Železo v oxidačním stupni 3 je dvakrát, tedy musíme zapsat dvojku, ve dvojce je taky dvakrát. Síra ve 2 minus a síra neutrální je jednou, jedničky normálně nepíšeme, my je zde z praktických důvodů zaznačujeme. No a musíme se ještě podívat na prvky, které neprošly redukcí či oxidací, a to je vodík a chlor. Vodík v levé straně rovnice jsou dva vodíky, v pravé pouze jeden, což musíme napravit, proto násobíme dvěma a nyní nám počty vodíků v levé a pravé části rovnice sedí. Chlor vlevo máme 2x3, to je 6 chlorů, a vpravo je to 2x2, 4 u první sloučeniny, ale ještě 2 u chlorovodíku. Tedy 6 se rovná 6 a rovnice je bez problému vyvážena. Nyní máme reakci selenu a chloru v prostředí vody. Vzniká tak kyselina selenová a chlorovodík. Oxidační čísla jsou u prvních dvou prvků neutrální. Selen je čistý, chlor je čistý, u vody kyslík 2 minus, vodík 1, kyselina, kyslík vždy 2 minus, vodík 1, 2x4 je 8, minus 2, 6, chlorovodík minus 1 a 1. Podívejme se, co se redoxně mění v této reakci. První vidíme, že selen přechází z 0 na 6 a následně i chlor z 0 na minus 1. Sepíšeme si prvky, které se mění. 0 na 6 znamená jasnou oxidaci selenu a chlor z 0 na minus 1 znamená redukci. Můžeme třeba i říci, že chlor, který způsobil oxidaci selenu, je vynikající oxidační činidlo a proto se sám redukuje, což jsme si vysvětlili v teorii. Mezitím jsme si dopsali počty elektronů, které musíme vyvážit, a to tak, že druhou rovnici násobíme 6. Tedy teď víme, že selen odevzdá 6 elektronů a chlor přijme 6 elektronů, tedy dochází k rovnováze. Hodnoty, které máme u dílčích rovnic, musíme přepsat do rovnice hlavní. Chlor neutrální má být 6x, ale protože molekula chloru je Cl2, tak už jen dopíšeme trojku, 3x2 je 6. Na pravé straně rovnice však máme Cl minus, proto zde musí být 6. Selen je vždy 1x. Poslední částí je vyřešení prvků, které neprošly oxidací redukcí. Vodík je na levé straně rovnice 2x, ale na pravé straně je 8x, 2 plus 6. Proto musíme i na levé straně rovnice dořešit počet vodíků na 8, a to tak, že molekulu vody násobíme 4. Poslední úkol je kyslík, v levé straně jsou 4 kyslíky a na pravé straně také 4 kyslíky. Tedy vidíme, že rovnice je správně dorovnaná a můžeme ji takto uzavřít.
Nyní necháme reagovat brom s kyselinou chlornou ve vodném prostředí a vznikne kyselina bromičná a chlorovodík. Zapíšeme si oxidační čísla u jednotlivých prvků ve sloučeninách. U kyseliny chlorné je kyslík s oxidačním stupněm minus 2, vodík jednička a chlor tedy také jednička, brom je neutrální, kyslík ve vodě minus 2, vodík 1, kyselina bromičná 2x3 je 6, minus 1, 5 a chlorovodík minus 1 u chloru, 1 u vodíku. Redoxně se mění chlor z jedničky na minus jedničku a také brom z nuly na pětku. Zde je hezky vidět, že brom se oxiduje, to znamená, že působí jako redukční činidlo, zatímco chlor se v kyselině chlorné redukuje z jedničky na minus jedničku, takže působí jako oxidační činidlo. Chlor z jedničky musel přijmout 2 elektrony, aby se stal minus jedničkou a brom musí odevzdat 5 elektronů. Je zde nevyváženost v počtu odevzdaných a přijatých elektronů a nevyváženost vyřešíme tak, že najdeme společný součin obou čísel tak, abychom vyrovnali počty elektronů. První rovnici násobíme 5, druhou rovnici násobíme 2. Tak jsme zjistili, že chlor musel přijmout 10 elektronů a těchto 10 elektronů mu předal brom. Po tomto vyvážení můžeme přepsat jednotlivá čísla do hlavní rovnice. Chlor je v oxidačním stupni 1 pětkrát, zapsali jsme. V oxidačním stupni minus 1 také pětkrát. Brom už dvakrát je v neutrálním stavu, nezapisujeme nic. A v oxidačním stupni 5 musíme dvojku zapsat. Teď jsme vyřešili rovnici, pokud jde o redoxní děje. Ovšem, nesmíme zapomenout na prvky, které redoxními ději neprošly. Nejdříve se podíváme, kolik je vodíků na levé a pravé straně rovnice. Na pravé straně rovnice vidíme, že v první sloučenině jsou 2 a v druhé 5, to je dohromady 7. A v levé části rovnice u vody máme 2 a u HClO je 5, tedy počty vodíků nám sedí. Ještě kyslíky. V levé straně nebo na levé straně rovnice máme u vody 1 a u kyseliny chlorné 5, to je dohromady 6 kyslíků. A na pravé straně rovnice máme 2x3, 6 kyslíků i u kyseliny bromičné. Tato rovnice je tedy dorovnána a správně zapsána. Nyní zde máme reakci jodu, chloru ve vodném prostředí za vzniku kyseliny jodičné a chlorovodíku. U prvních dvou látek máme neutrální stav, jod i chlor je tedy nula, voda 2 minus 1, víme, není problém, u kyseliny jodičné 2x3 je 6, minus 1, 5, sedí oxidační stupeň 5 a chlorovodík 1 plus a Cl minus. Redoxně se mění jod z nuly na pětku a chlor z nuly na minus jedničku. Opět je vidět, jod se oxiduje, to znamená působí v této reakci jako redukční činidlo. Chlor se naopak redukuje, tedy působí jako oxidační činidlo. Jod musel odevzdat 5 elektronů, aby z nuly se přeměnil na pětku. Chlor musel přijmout 1 elektron, aby se z nuly přeměnil na minus jedničku. Dorovnáme, a to násobením 5, protože jen tehdy budeme mít informaci, že 5 elektronů odešlo a zároveň 5 elektronů bylo někde přijato. Tato rovnováha je nezbytná. Jenže je zde problém. Máme v rovnici, že jod neutrální je pouze 1x. Ale my ho máme v rovnici 2x. To znamená, že úplně všechno, co máme v rovnicích, musíme násobit 2, abychom splnili podmínku, že jod je prostě v rovnici 2x. Vidíte tedy, že jak horní rovnici, tak dolní rovnici ještě celou vynásobím 2. Potom tedy bude výsledek vypadat takto. 2 jody v neutrálním stavu museli odevzdat 10 elektronů
aby vznikly dva jódy v oxidačním stupni 5. 10 chlorů v neutrálním stavu muselo přijmout 10 elektronů, abychom dostali 10 chlorů v oxidačním stupni minus 1. Teďka tato čísla, která jsme získali, přepíšeme do rovnice. Jod už je dvakrát, sedí, ale jod v 5 se dvakrát není, dopíšeme dvojku. Chlor neutrální je zatím dvakrát, když připíšeme 5, 5 krát 2 je 10. A chlor v oxidačním stupni minus 1 musí být také 10krát. Teď je to redoxně v pořádku, ale co na počty prvků? Redoxně se neměnil vodík, tedy podíváme se, kolik vodíku máme v levé části rovnice, pouze 2, ale v pravé části rovnice jich je 2 plus 10, to znamená 12 vodíků. Napravíme to tak, že vodu v levé části rovnice násobíme 6 a také získáváme 12 vodíků. Pokud jde o kyslík, kyslíku máme v levé části 6 a v pravé části u jodičné kyseliny 2x3 je také 6. Rovnice je dorovnána. Tato rovnice hovoří o reakci ve vodném prostředí, a to reakci bromu a oxidu arzenitého, a vzniká bromovodík a kyselina trihydrogen arzeničná. Zapíšeme oxidační čísla. Kyslík v oxidu arzenitém 2 minus, arzen pěkně do kříže vidíme, že je 3 plus, brom je neutrální, voda minus 2 u kyslíku, 1 u vodíku, kyselina trihydrogen arzeničná 2x4 je 8, 8 minus 3 je 5, opravdu je arzeničná, a bromovodík, brom minus 1, vodík 1. Redoxně se mění arzen, a to z trojky na pětku, a brom z nuly na minus jedničku. V tomto případě je vidět, že brom, který se redukuje, tak působí jako oxidační činidlo. Zatímco arzen, u kterého dochází k oxidaci, vystupuje jako činidlo redukční. Aby se z arzenu v trojce stala pětka, muselo dojít k odevzdání dvou elektronů. U bromu naopak musel být přijat jeden elektron. Dorovnáme rovnici tak, aby se děly počty odevzdaných a přijatých elektronů. Ale i tak máme problém. Protože arzen v oxidačním stupni 3 má být pouze jednou, ale my vidíme, že v rovnici je dvakrát. To znamená, úplně vše musíme násobit dvěma. A to proto, abychom uchovali správný poměr a respektovali, že již v rovnici je na začátku dvakrát. Potom bude výsledné seskupení elektronů vypadat takto. 2 arzeny v trojce minus 4 elektrony, 2 arzeny v pětce a 4 bromy neutrální museli přijmout 4 elektrony, abychom dostali 4 bromy v minus jedničce. Nyní můžeme jednotlivé hodnoty a násobky přepsat do rovnice. Arzen už je opravdu dvakrát v oxidačním stupni 3, ale v oxidačním stupni 5 musíme dvojku dopsat. Brom má být 4krát, vidíme, že už 2krát je, tedy stačí násobek 2, 2krát 2 je 4. Ovšem na pravé straně rovnice je Br minus, proto zde musí být 4. Podíváme se ještě na prvky, které neprošly redoxním dějem. Vodík v levé části rovnice je 2krát, v pravé je však 6 plus 4, 10 vodíků. No a tak to vyřešíme způsobem jednoduchým. Vodu násobíme 5krát v levé straně rovnice a tak dostávám dohromady 10 vodíků. Zkontrolujeme si kyslík. V levé části jsou 3 plus 5 kyslíků a v pravé 2x4 je 8. Tato rovnice je také dorovnána, také jsou zde vyváženy prvky v levé a pravé části rovnice, tedy je to v pořádku.
Tato rovnice vypadá velmi jednoduše. Jde o reakci amoniaku a bromu, kdy vzniká čistý dusík a bromovodík. Ovšem, pokud si neuvědomíme správné označení oxidačních čísel, může to být problém. Jde totiž o to, že vodík, i když je umístěn jako druhý, ve sloučenině má oxidační číslo 1+, a dusík je zde s oxidačním stupněm 3-. Je to velice častá chyba, kterou studenti během vyrovnávání a zápisu oxidačních čísel dělají. Dusík se mění z minus trojky na nulu a brom z nuly na minus jedničku. Zapíšeme si tedy jednotlivé prvky, které podléhají reduxnímu ději. Dusík je vidět, že se oxiduje, protože zvyšuje své oxidační číslo a brom se zase redukuje, tedy vystupuje jako oxidační činidlo v reakci. Dusík musel odevzdat své 3 elektrony a brom naopak musel přijmout 1 elektron. Je třeba počty elektronů dorovnat, a to násobením pomocí trojky. No a nyní bychom mohli čísla dopsat. Jenže máme problém v tom, že neutrální dusík je 1, ale v rovnici vidíme, že je minimálně 2x. Proto je nutné úplně vše, co jsme teď dělali, ještě vynásobit 2. Tak získáme nové rovnice, konkrétně 2 dusíky v oxidačním stupni 3- se mění na 2 dusíky v oxidačním stupni 0, a to tak, že došlo k předání 6 elektronů. 6 bromů předalo 6 elektronů a vzniklo 6 bromů v oxidačním stupni minus 1. Nyní už můžeme násobky převést do rovnice. N minus 3 musí být 2x, zapíšeme 2. Neutrální dusík 2x je, to je v pořádku. Brom 6x, vidíme, že už je tam 2, tedy násobíme jen 3, protože 3x 2 je 6. A na pravé straně rovnice bude 6 bromů v minus 1. Poslední úkol je dopočítání vodíku. V levé straně máme 6, v pravé také 6, tedy rovnice je správně dorovnána. Nyní zde máme reakci burelu neboli oxidu manganičitého a chlorovodíku a vzniká chlorid marganatý, čistý chlor, voda. Oxidační čísla jsou pro nás už jednoduchá po předchozích ukázkách. Mangan je zde v oxidačním stupni 4+, v případě, že dojde k reakci, tak se změní na oxidační číslo 2+. Opět si vypíšeme prvky podléhající reduxním dějům, což je chlor a mangan. Je také vidět, že mangan se redukuje, to znamená, vystupuje sloučenina s manganem jako oxidační činidlo, zatímco chlor se zde oxiduje, takže vystupuje kyselina chlorovodíková nebo chlorovodík jako činidlo redukční. Chlor odevzdal 1 elektron, mangan přijal 2 elektrony, dorovnáme počty odevzdaných přijatých elektronů, a to tak, že horní rovnici násobíme 2. No a můžeme jednotlivé koeficienty přepsat do rovnice. Záporný chlor musí být 2x, ale neutrální chlor vidíme, že už 2x je. Nyní už jen stačí si uvědomit, že chlor se v našem případě nejenom měnil na neutrální, ale zároveň jenom přešel z oxidačního stupně minus 1 do oxidačního stupně minus 1 jiné částice. A všimněte si, že chlor se vyskytuje u chloridu marganatého 2x. To znamená, k původním 2 elektronům, které se museli předat, ještě musíme přidat další 2, které se jenom přeskupily. Proto dohromady potřebujeme 2+2 chlorovodíku. Nyní se podíváme ještě na prvky, které vůbec neprošly reduxním dějem.
Vodíky máme v levé straně rovnice 4, v pravé 2. Dorovnáme tedy, molekula vody bude dvakrát a tak máme 4 vodíky. A pokud jde o kyslík, levá strana rovnice 2 kyslíky, pravá 2 kyslíky. Můžeme tedy výslednou rovnici přepsat. Vidíme tedy, že máme 4 chlorovodíky a z toho 2 chlorovodíky podlehly oxidační redukčnímu ději. A 2 chlorovodíky se pouze přeměnily na jiný typ sloučeniny, neboli jont chloridový Cl- přešel z HCl do MnCl2. Rovnice je správně dorovnána a tím to můžeme uzavřít.